Lidi, ještě před začátkem videa bych se vám chtěl omluvit, že tady strašně dlouho nevyšla žádná parodie ani dubbing, ale určitě jste si někdy pouštěli video, kde jsem říkal, že parodie už prostě napatám a to dělat nebudu, ale je to taková srdcovka, která ten náš kanál v podstatě vytáhla tam, kde je teď. Takže nemohl jsem odolat a máte tu další várku parodii, takže si ji pořádně aspoň užijte, když už tady bude. Čau. Odeš na pekáč. Co to je? No ale už. No tak pojď sem. Ty, no. Asi mám masné ruce, tak si otřu o prdel. Ale, no co? No tohle není možný. Pojď sem, ty kuře. Ty, asi tě plesknu, anebo zavolám toho vola. Doufám, že sem přijde. Dívo, je tak doufám, že aspoň tady, když na mě klepal, ach, je tady. Nazdar. No čum? Já to kuře chci vzít a dívej se, a ono mě uteče. Ale prosím tě, to jsi akorát možná jenom blbej. Aha, tak ty možná máš pravdu. Počkej, já mu domluvím. Ty kuře no, jedno. Jsi... Co to? Nevycválané. S tím kuřem teď děje? Ty vole. A ty jdeš na pikáč. No ty vole. To stor posral. Promiň. Ale neboj. Mám tady ještě hromadu kuřat. Tak tady vezmeme jedno kuře a... Máme výsta ráno, hlavně drž lednička. Ty voj zas mě ujela. Na to musíš profesionálně vzít tady kleště. No, to je možná lepší nápad. Ještě, že se sítě sem zavolal, čověče. Tak, výborně. Tak a počkej, a teď si na něho připravím přesně tak, jak to je. Počkej, jo. Ale stůj na místě, proboha. No jo, já se snažím. Tak, ale teď už ti to nepromínu. A můžeš zrovna objevit na nový okna. Teď už ti to ale nepromínu, jo, vem si tady nůžky a běž. Tak, počkej, ješ, tady máš hromadu kuřat, jedno vzít a všichni vsat. Jak tady to máš? No, děkuju, ale já na to použiju rafinovanou věc a to je tady tato jakási věc, která vůbec ani nevím, jak se jmenuje. Tak, a kuře k dispozici. Výborně, díky, veznu a ukradnu, ahoj. Tak, já na něho nachystám hezký grill a pichnu ho hezky do říčky. Ježišmarja, ty malým pichnul mě. Možná ho pichnu. Pichnu jsem jo, říkal, tak to je, ale to ono to jaksi vůbec nejede, počkej, ježišmarja, to je ostrá jak píča. Tak taky se s tím nemáš píchat. Takže dej mi to, tak, a ježišmarja odletělo až na zem někde. Počkej, a teďka to podržím já a teď to udělí ty tak, jsem připravený. Tak počkej, já se rozpřáhnu. Tak, výborně. A další vodňanské kuře. Asi na to použijeme svěrák. No vidíš, ty jsi kamarád, ty ravinálezci, to je úplně jedno, já tady rozdělám další kuře. No, já bych si doufám, že nám to bude stačit. Tak počkej, dám jeho tam a ty jsi debil. Ty jsi fakt výborný kus vola. No, děkuju. Abych si neusmažil tebe. No, tak to no, neuděláš. Další kuře a teď ho tam brý pomalu, prosím tě. Uj, výborně. A ne jak svíňat, ježišmarja. To se asi nestalo. Prosím tě, to musíš takhle udělat, narovnat. Výborné, tak teď už si to kuře asi nedám. Tak, umístíme do grilu. Ale vzhledem k tomu, jak to kuře tam nejde, asi ho dám do plynu spíš. Možná by to vyšlo líp, co? Co ty myslíš? No já ho tady pořežu trochu. No tak abych neudělal salám ale z tebe, jo? Dívej si, co teď dělám. To normálně veznu, já vyhodím. Oh, on to vyhodil, to je debil. Tak a teď to debile udělej. Nasaď to tam. Oh, to jsem borec, co? Super. A čum, a výborně, už to jede. Oh, to bude kuřisko. Já to teďka zapíchnu do zásuvky. Na 220 voltů. Ježíš. No. Tak to jsi teda fakt magor. Tak co teď? No tak to je výborný nápad, ale. No tak taky, že je můj, ano, podívej si, tady ti představím no, svoju věc. Počkej. No počkej. Tam chci dát, dělej. Ale jo, tak to tam dej. Tak, já zapálím hezky ty svíčky. No. Já to spouštím a... A tak ty jsi asi debil. To je vynikající nápad. Z tvojej hlavy 100%, že jo? A tady trošku... Dáme tomu větší šmrnc. No dobré. Pane Einstein. Tak počkej. Já to tam dám a dělej, točíme, točíme ho, ne, točíme a myslím si, že teď... Už je to zbytečné. Bo další vodňanské kuře. Tak to přišlo z tvojí hlavy, že ano?
No počkej, něco mě napadlo. To zas bude. No tak já si tady donesl nějaké knížky, tak výborně, ty mě podržíš určitě a já se jdu koukat. Čověče, ale já už to neudržím možná, hej, prosím tě. Receptář přímo nápadu. Já bych se taky chtěl podívat, co tam je. No, koukej, to je dobré. Ti voje, no jo, to je dobré, to já je super. Já si myslím. Oh, weiss. Tak teď mi ta židla spadla na nohu. Nějak počkej, hodit nahoru. Počkej, já tam hodím tu židlu. Čověče, možná budem radši stavit pyramidy, ne? Jo, super nápad. Tak tady nějaké nářadí, které jsem zebral. Ale první uděláme ten grill. Ale v geometrii jsem vynikal já, podívej se, já tam mám lepší jak ty. No, to ty nemáš. Protože já jsem z geometrie maturoval, vidíš, jak je no, to mám jako přesně. No, protože sedí to úplně přesně. No, to je můj nákres, totiž jdeme. Já tady nanosíme písek, uhni. No, tady. Další písek. Písek a tady cihlí, hodně cihel. Ty jsou potřeba. Já vezmu tady další kýbl. Cihlí a tady nějaký škopek, nemůžu s ním vůbec přejít. Tak, cement. A já jdu na to, jdeme to tam všechno nasázet. Tak mě to tady všechno tak. Nahážu ještě. Nahážeme tam další části. Výborně, a já s tím odejdu, ahoj. Odejdi s tím, flus a jdeme na to. Tak je tady hodím tak. Cement, dali ho vodou. Zaliješ to vodou, výborně, a já jdu na to. Tak počkej, musíme to otestovat, já to hodím nahoru. Tak a spadne to, ježíš. Tak ty ses musel jako pojebat, teď to budeme mít celé špinavé. No, pořád je to mělké a tady nic není. To je karma, co? No. Vybílíme ti ledničku nebo skřínku nebo co to je a vyberu ti sama tvaroh, tak a už nebudeš pět z buchtu nic, jo? Prostě já ti to tady dám. No tak, dobrý. A vyberu ti to napřed. To. No jo. Tak a já jdu na to, výborně. Jak výborně, vydrž, hodím to nahoru. No a drž jak přilepěný. No to je velice dobrý, no a jak to s tama sundáme teďka, no? Už je tvoje věc. No i když je to úplně jedno, stejně se budeme za rok stěhovat. No a k čemu to tady teda děláme? Tak já tady naskládám další věc, no dělej! No jo. No, hurá. Pořád. Můžeš nějaký nějaká pomoc. Utramovat, tak počkej, takhle tak různě. Naskládám do boku honem, jeden, druhý, jeden, třetí, čtvrtý, pátý, devátý, desátý. Otočka pír, otočka pirueta. Tu jednu jsem dal blbě, ale jožiš, on mě to padá. Nemůj, tak dáme to tady, no, takhle. Skvěle. Nádám tady jeden, pod každou cihlu to musíme dát. Super, a jakože já to tady furt budu držet, jo? No to jsi jako musel, víš co? Je velice skvělé, protože je to velice dobrý materiál. No, protože jsem umýšlel. A proto nám to drží? Já. No aha, jako, a tak zůstaneš. Jako, no to teda nevoli. Tak. Tak já tady dodělám poslední zbytek. Tak. Nasázím tam ty cihly a je tak, to. Tak výborně. A já jdu pro kuře. Ahoj. A já jako co? No to mě poser. Tady žádné kuře není. No, ne. No, to... jako, a co teď? No, já nevím, tak jeli, něco jsem našel. Ježi, ty jsi něco našel? Jo, sáček. Z toho se moc nenajíme teda, ty vole. No tady jich teda je, no to co teď? Co jsme to udělali? Já něco moc v té rudy, ty telici vymyslela něco, se přišel, koukni. No ty jsi borec a dej mi to. On mě zebral. Tak jsi mi nařízal, nařídu tobě a dáme to opěkat. No výborný, a jsou ještě zaprděné, to je dobré, no tak jsme dobří. Jsme dobří. Tak, a je to. Ať si, že jsou. No, možná jsem jenom přeslechl. No, ale jestli je to, co jsi říkal. Tady bude, a budem tady ještě navíc, mě dají teplo. No, jako, dostaneš. Ježiši Maria, co to je? No tak to asi plánu nebylo. Tak lidi, pokud se vám tato parodie líbila, jakože pracoval jsem na ní jenom chvíli, já jsem jaksi teďka vůbec neměl čas ani na jakože natáčení takto parodie a takhle, protože a navíc mě do toho moc jako nelákalo mě to, ale tak když už jsem to udělal a napadlo mě to, tak jsem to pro vás chtěl udělat a já doufám, že jste rádi a pokud byste chtěli další takovou parodii a nebo něco takového, tak určitě zanechte palec hore a já se určitě ještě vrátím tady s nějakýma takovýma parodiema a pokud byste chtěli o zábavu a nějaké hry, tak se podívejte na náš druhý kanál Game Ministers. Takže tady už to opravdu nebudu protahovat a mějte se hezky a ahoj.